Automatické ekologické kotle 25 let v provozu. Kvalitních výrobků s vysokou činností a dlouhou životností je dnes na trhu málo. Zde je kotelna 2x300 kW, která je pod Tatrami. V provozu je od roku 1996. Vytápí školu a školku a celý areál, a to velice levně. Konstrukce kotlů dává velice zajímavé technické parametry. Kotel má obrovský rozsah regulace. Kotel vydrží v útlumovém režimu i týden, aniž by vyhasnul, na plný výkon se roztopí do 5 minut. Jde tedy o pohotový zdroj tepla. To kotle se šněkovinými podavači zpravidla neumí. Ty se buď přehřejí, nebo vyhasnou. Účinnost kotlů. Nedávno měřila kotle firma ze Žiliny. Pracovníci byli velice překvapeni. Pětkrát tam dávali znovu a znovu čidlo do spalin. Účinnost 25 let starých kotlů byla, dle sdělení topiče, neuvěřitelná. 99,9%. A řekli měřiči emisí památnou větu. Vám by měli za tak nízké emise ještě platit. Nízké emise rovná se vysoká účinnost spalování, a tedy malá spotřeba paliva, a o to nám všem jde. Lidé bývají překvapeni, když se dívají na komín školy. Myslí si, že škola topí zemním plynem. Ale škola topí ořechem 2, tedy hnědým uhlím. Jde o čisté uhelné technologie. Škola topí levně. Ušetřené peníze může věnovat do výuky dětí. Mají zde perfektní hudební školu i nový cymbál, český bohák. Ladí jej topič z kotelny. Kdo to zná, ví, že naladit cymbál je zdlouhavé. Školníkovi topičovi to nevadí. Času má dost, kotle jsou automatické. Je-li v zásobníku palivo, kotel nepotřebuje obsluhu. Škola spálí jen 2 kamiony uhlí, což je asi 160 000 korun, na kotelně 600 kW, pro vytápění školy, školky a celého areálu. I v Mladé Boleslavi se dnes vyrábějí benzinová auta, která mají na výstupu nižší CO2 než na vstupu, de facto tak čistý vzduch, ale stále to nestačí a budou nahrazena elektromobily. Ono vůbec spalování je zajímavá věc. Třeba u fluidních kotlů, pokud dáte do paliva stechiometrický poměr vápence, na komíně máte nulu. Emise se navážou, protože spalování probíhá při nižších teplotách, asi 950 stupňů. V některých biomasových kotelnách se při měření emisí přidává uhelný prach, aby dobře vyšly emise. Zásoba paliva představuje preperskou jistotu. Kotelna bude topit klidně ještě půl roku poté, co Rusko nebo Ukrajinci zastaví plyn. No, oni ho asi nebudou zastavovat, jen ho přesměrují. Přes Nord Stream budeme my i Slovensko kupovat zemní plyn od Němců. A to nám politici ještě veřejně nepřiznali, to již bude zemní plyn v jiných cenách. Například Slovensko mělo v minulosti tak velké tranzitní poplatky za zemní plyn, jako byla spotřeba zemního plynu celého Slovenska. Rusko-ukrajinskou válku pěkně odskáčeme. To je ztráta trhů, ztráta exportu strojů a potravin, 2,5násobné prodražení ceny dostavby jaderné elektrárny Temelín, má stát už teďka dokonce 400 miliard, posílení soběstačnosti Ruska a zdražení zemního plynu. A lidé tomu ještě tleskají. K tomu si ještě můžete započítat zelený úděl a zadlužení celé ekonomiky díky covidu, které budeme splácet někdy do roku 2050. Česko trhy v Rusku vyklidilo, Němci a USA veselé obchodují s Ruskem, obraty jim ještě rostou. Není to podivné? Evropa se snaží ruský zemní plyn omezovat. Ve Francii již jsou plynové kotle do novostaveb zakázány. Rusům to tak moc nevadí, prodají zemní plyn do Číny a zkapalněný do Japonska. Levné topení je velká výhoda do nejisté budoucnosti. Zde je porovnání cen z roku 2011. Dneska ten poměr může být podobný. Zásoba paliva ve sklepě znamená jistotu energetické soběstačnosti a energetickou bezpečnost. Kotle dodávají a servisují pracovníci www.masterenergy.cz. Hodně těchto kotlů i větších výkonů namontovali i do Krnapu, Krkonošského národního parku. Velikosti kotlů jsou od rodinných domků přes bytové domy, horské chaty až po průmyslové areály. Třeba do Prahy dodával jeden kotel 700 kW, topí tam levně a spolehlivě dodnes. Jak říká staré baťovské heslo, kdo je připraven, není ohrožen. Automatický ekologický kotel je vhodný jako doplňkový zdroj k tepelnému čerpadlu vzduch voda. Na této horské chatě v Beskydech byl dřevoplynový kotel 100 kW. Protopilo se 100 metrů krychlových dřeva, což bylo drahé a pracné.
Dnes je zde tepelné čerpadlo vzduch voda 35 kW, které topí do minus 25 stupňů Celsia venkovního mrazu, do radiátorů na vyšší teplotu než 60 stupňů Celsia, tedy nejlepší tepelné čerpadlo vzduch voda na horské chaty a automatický ekologický kotel PV48, který umí dodávat až 64 kW dlouhodobě. To je velmi, velmi vhodná symbióza. Do budoucna lze tepelné čerpadlo doplnit fotovoltaikou a většinu roku mít elektřinu zadarmo a pohánět s ním tepelné čerpadlo. Tepelné čerpadlo plus fotovoltaika dosahuje až 80% energetické soběstačnosti. A záda jim kryje uhlí. Plný sklep uhlí to je jistota v dnešní době přicházejících nejistot. Láska je láska, ale uhlí zahřeje. Jak vidíte, najít spolehlivou energetickou koncepci pro vytápění horské chaty nemusí být složité ani drahé. Topení horské chaty, ale i školy, průmyslového areálu nebo rodinného domku může být levné, ekologické, bezpracné a preperské. Může mít dlouhou životnost a být nenáročné na servis. Je to o výběru a sledění technologií, o znalosti technologií. Není to o ceně, není to o značce.